Zdravím lidi, vítejte u 31. dílu mojí let's play série hry Watch Dogs Legion na kanálu Jekyll Haven's Den. Pokud mě ještě neznáte, jsem Jekyll Haven a patří mi tenhle let's play kanál. V minulém díle jsme zadrželi zrádného agenta Sirsu Malika a teď nám nezbyde, než se za ním zastavit a vyslechnout ho, co vlastně ví. Protože může mít zajímavé informace o té skupině Zero Day, která spáchala ty bombové útoky a namočila decek do tohohle velkého průseru. A tady ho máme zavřenýho v prosklený cele. Tak co pak nám povíš, Maliku? Okay, Malik. Tell us everything. We already know about the Canada House bombing and the earlier ones too. The earlier bombings? What are you... Oh, God, I've been captured by morons. I didn't do those bombings. I tried to stop those bombings. I am a patriot, and they called me a crank. Even Emma. But that's when I knew that intelligence wasn't enough. To save the Empire, I would need power. And fast. What about Zero Day, huh? You knew about that before we talked. I'm a spy. So yes, I knew a few details about the biggest terrorist attack in recent memory. Truth to tell, I really did think Zero Day was you. That's just Occam's razor. But if you insist on a conspiracy, Albion stood the most to gain. Have you really not thought of this? You talk a good game, Malik, but not good enough to talk your way out of what you've done. You'll be staying here for a long time. Oh, I doubt I'll be here long. These walls will fall along with all of you soon enough. This radical cooperative you've created is doomed to fail, like they all are. I've seen it a dozen times in a dozen places. You will tear yourselves apart. You won't even need Zero Day or Albion or whoever. A single unified ideology, a single strong leader. These have been the characteristics of power for all of human history. Democracy and pluralism were anomalies, blips on the timeline. That's what you are, DedSec. A footnote in the history of the Empire. But now the page is turning, and you are not ready for what happens next. No, tak z toho, co řekl, vypadá, že on přímo za těma velkými bombovými útokama na začátku hry zřejmě nestál. Ale Malik je špion, takže jestli lže, tak to patří k jeho přirozenosti. A z toho, co říkal, tak se snažil těm dalším útokům zabránit. You'll like this. Got word from Hamish that Nigel Cass is planning to unveil some new nasty project at a press conference. And why would I like that? Albion's always got some sort of nasty plan going. Because Hamish has convinced his Albion contact to talk to us. Apparently it took some doing, since Radu's a squirrely sort. He's been especially agitated lately. But he has insider information we could use. The meeting's at the Drowning Post. Wouldn't mind a drink while we plan how to give Nigel bloody Cass a black eye. Ale, naše další zájmová osoba, velký krvavý Nigel Cass, šéf Albionu, přímo pořádá tiskovku. Tak to, aby jsme se tam zastavili. A to co nejdřív. Ale nejdřív se setkáme s kontaktem Hamishe. Máme se setkat v nějaký hospodě a než ten kontakt přijde, tak si dáme drink. This is the place. Where's our informant? Bad news from Hamish. His contact is running late. May as well make yourself comfortable. No jo, jak jinak. Kontakt se opozdil, tak si prostě dáme nějaký drink. Tady nějaký dokument, to je, zdá se přímo od toho kontaktu. No, uvidíme, až se zastaví a pokecáme. Impairing our frontal lobe again, are we? Relax, Bags. Just fuel for the fire. The
The attack occurred just as Albion CEO Nigel Cass was announcing a new security. Turn up the telly, mate! Our cameras captured video of the attack, which some viewers may find disturbing. Without their tireless work, we couldn't have rolled out these checkpoints. Watch out! 43C. Engage contact right. Aimed fire! Aimed fire! Liar! You fucking liar! You're going to kill us all! Government officials have yet to issue a statement, but Cass had this to say. An attack on me and my men is one thing. We're trained to handle these monsters. But I will not abide civilian casualties. This city deserves peace. And I promise you, London, we carry on as we are, these attacks will continue. But we don't need to live like this. Scared to leave our homes. Criminals, terrorists like these, can be stopped before they even start. And I have a plan to do just that. Your police and politicians may have stopped fighting for you. But I will never stop. Thank you. This is what I'm talking about. Cass ought to be in charge of things. The hell he should. He's just another greedy bastard. Nigel Cass is the only one who gives a fuck about this city. Twat! Oi, break it up. Keep it civil. Fucking hell. Tell me you lot met with my contact and he had nothing to do with this. Your man never showed up, Hamish. But come on, this was a show. It has Cass written all over it. It seems rather convenient, don't you think? All the cameras were rolling when everything went down. Let's take a closer look. No, you don't get it, fam. Radu's been seriously unbalanced lately. Talking all sorts of rubbish about someone having to stop Cass, no matter the cost. Timing's too pat. Cass announces this new security initiative and then he's attacked in public. No way. Hope you're right. And it's not Radu gone off the deep end. Tak tohle je zajímavý vývoj situace. Nigel Cass chce přednést novou bezpečnostní iniciativu na tiskovce a přímo na tiskovce ho napadne nějaký šílenec v obrněném autě, který vybouchne. No, tak to vypadá, sice náhodou Nigel Cass nepřipravil special divadýlko, aby mu tu iniciativu hnedka schválili a aby on byl za spasitele. Koho to jenom připomíná? No, nechám na vaší představivosti. Takže vybereme někoho, aby jsme se šli podívat na místo toho incidentu a tiskovky. Nejlíp asi někoho, kdo se může dostat do oblastí zamořených Albionem. Ne, taky ne. Když mohl bys zkusit nějakou změnu. Já už vím. Vezmeme na toho našeho starého dobrýho policistu Dankworta, který nám už pomohl odhalit Malikův úkryt na radnici. Hi, how are you? That's good. Let's go. Copy that. A věda, tak tamhle to je. Je to v tom vnitrobloku a je to uzavřený snad ze všech stran. Nejdřív tady vytunelujeme pár bankomatů. Peníze jsou potřeba. This is the site where Nigel Cass was attacked, but, surprise, surprise, his personal goon squad has already scrubbed the area for evidence. This is supposed to be a crime scene. Why scrub it clean so quickly? Something's wrong here. Yes, if you search for clues, I may be able to reconstruct the attack in augmented reality. You do come in handy, Bagley. There is a CTOS data relay nearby. That will have the data I need. Copy that. Je to tady celý divný. Cass sem poslal skupinku svých zabijáků, aby to místo činu vyčistili. Ještě předtím, než by to se měla vyšetřit oficiálně policie. Tam prostě něco smrdí a Cass se snaží zahladit stopy. Tak se podíváme tady naším infiltrátorem Spiderbotem. Třeba nám pomůže spustit reléčko, aby jsme si mohli pustit v rozšířené realitě, co se tam přesně stalo. No tak, tyjo, kde je ten otvor?
Jo, musíme tudy. Jo, tamhle to je, tam je vypadlá mřížka. A hop, ne, vedle. I'm going to need a bit more data if you want me to reconstruct the scene in augmented reality. No jo, Pagli, vydrž, už se na tom pracuje. Musíme s tímhle malým robůtkem projít přes ty stráže, který nám samozřejmě nic nedarujou a při první příležitosti toho robůtka zničí. Tak jdem na to. Tak co pak tam máme? That should do it. Go back to the location of the incident to view the reconstruction. Jo, takže teďka musíme projít přímo do středu toho náměstíčka, kde máme spoustu po zuby ozbrojených blbečků z Albionu. A sakra. Dankvarte, někdo tě viděl a jde za tebou. Naštěstí ten ukazatel ještě není v červeném. Neviditelný útok teď. Neotáčej se. Dobrý, tak pro jistotu uspíme i tohodle. Dobrou noc. Dobrý, tak to by byly 2, ale uvnitř jich bude určitě víc. Tak dobrý, zatím mě neviděli. Tak ty budeš první. A sakra, tamhle na pódiu jsou další. Ale dobrý, nevšimli si mě. Jen se nesmí otočit. Tak dobrou noc. A je, ty na pódiu mají podezření. Tak se od nich radši držet dál. Aktivujeme jim tam pastičku, kdyby se náhodou přiblížili, budou překvapeni. Tak, taktická kamufláž. Teď se hlavně nepřiblížit k té pasti. Rychle než to vyprchá. Dobrou noc. Hoho, pěkně šlápnul do ksichtu. Jo, já ten areál čistím. Od vás. Tak jo, nalákáme k pastičce. A bum. Sakra, škoda, že tam nešel i ten víc ozbrojený. A je, viděl nás. A tu máš trochu elektřiny a bubuškem. Dobrý, u dalšího blbečka míň. Tak jo, a jdeme na rekonstrukci scény. A sakra, no to snad ne. Oni mi do toho budou nabíhat lidi, co nás viděli. No a už jsou tady, ještě máme tady. Tak je vyřídíme. Jo, to bylo pěkný. A je další, pojď kravaťáku. Jo, ty hajzle, no počkej. Já ti ukážu. Tu máš Dankvarte, mají s něho tím obuchem. This does look like pro-terrorism, in the sense that it's both professional and in favor of terrorism. Interesting. Dělej doražo. Au. Trošku elektřiny, parchante. A dobrou. To ještě nejsou všichni? Ne, vypadá to, že ne. A dej jich po nás víc. Sakra, nic nevidím. Budu to muset vyřídit na statku. Jo, hezky ho nakop, pěkně. Jo, to tak trochu neviditelnosti a tu máš. Přiškrtíme.
A to kolik těch agentů tady měli? Dělej rychle, než se zpamatuje. Jo, pěkné. No. A ještě jeden. Tu máš. Měl si se otočit a jít si po svým. Nedostal bys elektřinu a přes hůl. Tak jo, tohle už by měli být všichni. Jdem pokračovat. Tak kdo pak byl náš pan řidič, atentátník? Searching facial recognition databases, and here he is, Radu Florin, an Albion employee in good standing, until he tried to drive an exploding truck into his boss. Radu? Oh, shit. Fam, that's the bloke put me onto Themis. My contact inside Albion. That means this wasn't some orchestrated power play. Someone actually tried to kill Cass. What the fuck did he find to make him desperate enough to do this? Roll it, Bugs. Look at that. Albion trucks have black boxes on the undercarriage, just like aeroplanes. Takže ten Hamishův informátor Radu chtěl zabít Nigela Casse? No to je pěkný. Toho Cass musel něčím opravdu vyprudit, že jednal takhle. I can track down the black box, which should lead us to the truck's current location. Check the plates while you're at it. Of course. I'll also monitor Albion communications and 1,000 other little things you would appreciate. Looks like a disgruntled employee situation. Cass did something to seriously piss this guy off. Dickheads fighting dickheads. Something we can use to your advantage, yeah? Let's check out that truck. According to Albion radio chatter, they've moved the truck to the Tone bombing site. And here's something even stranger. They've moved Radu Florin's body along with it. The Tone site? Why would they do that? Albion has been coordinating recovery efforts at the site, which is rather vague. It's a dumping ground, innit? For problems they like to see disappear. If we find the truck, we find Radu. Agreed. Takže ten nákladák, s kterým chtěli spáchat atentát, i s tělem Radua Albion přemístil přímo na vykopávky Toan. Tam, kde jsme dělali na začátku mise výkopové práce. No, tak nezbývá, než se tam vypravit, najít ten nákladák a řidičovo tělo a zjistit, co se přesně stalo. Nebo proč to udělal a co můžeme zjistit dál. Ale na vykopávky Toan se podíváme až příště. Dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo z toho zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám moje video líbí, dejte like, sdílejte. Jestli ještě neodebíráte můj kanál a chtěli byste mě podpořit a sledovat aktuální videa, dejte kanálu odběr. Od mikrofonu zdraví Jekyll Haven. Díky za pozornost a nashledanou příště.